Je mi milou povinností, vážení přátelé, vám představit tři hvězdičky našeho YouTubeového pole. Jednu znáte z New Community, druhou znáte jako Rosíka, a já jsem to blbě začal, to je úplně jedno, a třetího je Fistík, a zase jsem tady sám, já na to prostě kašlu. Nazdár, kde jsou? Tady jsou, tady máme Johnny Hody, Fistíka, a tady toho pána Rosíka. Čau. Ahoj lidi. Ahoj. Dneska tady není, ale Teris. Teris. Ty jsi chtěl něco říct, Johnny, tak nám to řekni. Řekni nám to. Pojď, tady, svěř se mi. Ježišmarja. Pamatujete na to, jak jste mě zvolili do New Community s tím, že mám krásně dlouhou sérii? No svěř tak se. To jsem dneska tak trochu pokazil. Jsem mi tam vymazal všechny, úplně všechny i témy. Pardon, on to přímo posral. Já jsem to nechtěl říkat přímo takhle na rovinu. To máš jedno. Tak čau. Už je po desátý hodině. Kdozík se urazil. No pro nás je, ne, pro nás není po desátý hodině. Hej, kam šel? Jdeme hrát, pojďte hrát. Co vlastně, co budeme dneska hrát, Fistíku? Ale to nefunguje. S náma nikdo nechce hrát. Jak to? Počkej, jako co? Se to nějak bugnulo a připojili jsme se tady jediní a nikomu se nezobrazila naše mapa, jakoby. Aha. Když se nemůže připojit. To je trochu problém, ale asi ne. Tak od znova. Druhé kolo? Yeah! Aha. Druhé kolo. Oh, krásná ale mapka. Ale no, 4 jsme, 4 z 24 a nikdo jiný, tak budeme hrát sami teda, no. Nemůžem. Já vím, že nemůžem. To by to šlo. Tak to nevím, tady jako... Se zahrál, i když se propadne nejdřív, ne? To bych vyhrál. Já jdu kopat. Aha. Ne, to nefunguje, Rupíku. Nefunguje, no. A jenom mi ještě řekněte, že to chcete hrát. TNT Run, jo. Já se připojuji. No ale nosí tu zase není. Já se šel jinam. Aha. Takže to jsi nás... Ty jsi nás tam aj opustil. Je to nějaký TNT Run D, tak hledej. Jo, TNT Run D, kolik tam je lidí? 4. Celý 4, člověče. Jo, už to vidím. No sanda. Oooo, 5 lidí z 24. Tak jo, přátel. Čekej, nosíku, čekej. 6 lidí. Hele, to by když trhá je to triko. Dostal se až na kůži? Jakože na hruď? Ten má ale hruď. Ten má hruď. Postav se, Roupíku. Dodá nosíku. Postav se. Sandy taky. Sandy dandy. Jo, to je Santy. Počkej, nosíku. Find the phones. Loma. Sean. Jennifer. Ne. Jinak, co jde v té hře? Jestli jste to ještě neřekli, Ale já se chci jenom zeptat, jo, co tady je teda smyslem, jako, budeme utíkat, on to bude bouchat, jo, pod náma, nebo? No, takže, kde běžíš, tak jo, tam, kde běžíš, tak za tobou mizí prostě kostky. Přes jo, to je tohleto, jasně, dobrož, tak už jsem v obraze. Oh, 19, celých 19. Máš jeden double jump. Jo. Máš double jump, to, že dvakrát klikneš, tak skočíš dál, no, hodně, dál. Jasně. To asi nepoužiju dneska, jasně. Protože to hraju poprvé, ale jasně. A jak? Pecka, kolik máš se tady? Hej, jinak určitě Roupík dá do popisku videa IP adresu, že ano? No, jako vždycky, akorát včera a dneska mi to nějak uteklo. To jako vždycky akorát včera, dneska mi to tak uteklo. Počkej, a když jsi zatím vydal díly včera a dneska? No. Můžeš. Je, to je bomba. To je, jo, tohle to jsem viděl u Gordona. Ano. Akorát se mi to tykom pěkně laguje se nám to. Je tady nějaký speed hacker, mám ho na Je tam nějaký speed hack, no, jsem koukal. Wow, tak já už jsem dole. Já to taky natáčím, takže ho tady mám taky. Jaj, jaký speed hack, co to je speed hack, jako? To co máš ty. Já se omlouvám, ale já už jsem asi úplně v tom dole, v tom podlaží. Nemusíš na to omlouvat.
No ne, tak... Jinak je úžasná věc, že to dovolí napadat. Jaj. Tak jo, taky tak teď tady budeme běhat a skákat jako trubky. Tyve, ale furt se mi to nějak prostě tak divně laguje. Divně se to seká. Jo. Seká jo, se možná to, bude tady rychle mezi ty bloky. Seká. Jednodušší. Ty jo. Já vidím, já na posledním patře, to je dobrý. Ty jsi pořád ještě nahoře. Au. Ne, já jsem s tebou. Mě strašně sedí oko, když se to poškrapat, ale nepůjdu. Proč ne? Jo, pod náma už je Void, no tak to je dobrý, no, tak jo. Fakt? Jo, já už jsem ve Voidu. Kde? Na 9. místě. Tak dobrý, tak nebyl jsem mezi prvníma úplně. Ty on je tady ještě jeden nahoře, jo, no to je borec jako. A má kolem sebe hvězdičky. Nevím, má kolem sebe hvězdičky. Plajk, plík, plký. Ty vole, co já vím, jak se jmenuješ ty. Vlhký? Jaký vlhký? Počkej, vteřinku jenom. Robin nás opustil. Já mám lagy. Si natáčí video tak, že si odejde. Čak jo. Tak to dělá pravý gurmán. Tak já si jsem uprostřed videa vstal. Ty vole, právě jsme tam mluvili. Vy ještě žijete? Ty vole, fistík dobře. No, to je ten pliký. Ne, fistík špatný. Co vyhrál? Ty jo. Jo, vyhrál jsem. Dobře, já. Gratuluju. Jo, poprvé jsem vyhrál. Jo. Tak super, tak to zase vypadlo. Tak asi lobby, jo. Tak si najdem asi další hru a potom si ho zveme, ne? Jo, může být. Já to natáčím v kuse. Já budu tak natáčet v kuse, mě se to nechce upravovat. Jo, ok, a tak Johnny stejně musí jít, ne? Tak ne, já čau, to ještě jednu hru pro. Prý, tak čau. Nevyháňuj ho. Tak dáme ještě jednou tohle to samý, to je dobrý. Pojďte dát ještě jednou to samý. A nechcete dát jedný deck? Koho? Něco vyber. Je to připoj. Nosíku, no. Máš volbu. No, výborně. Super, děkuju. Kolik nás tady je? Budeme rádi. Budeme kamarádi. Já. Tak jo, tak ty tady teď se dostanu. Co? Že tady mají jiný biom. Tady do první pětky se dostanu. Co to je za pána? Jo, to je nosík zase tohleto. Zase to nosík. Do první pětky, co umřou, jako hned na začátku. Cože? Rubiku, já jsem počítal na začátku s nějakým odpočítáváním, tak jsem čekal na zapínání na natáčení, tak to mám asi od půlky tvojí věty. Tak to se omlouvám, já to... Jsem to nějak neměl připravený, jak to ze mě lezlo. Jo, ale... Skoupatý deky. Ale víte, že když to nebude ustříhaný, tak tady budou muset koukat na to, jak se sem nepřipojujou lidi. A zrovna se fakt jako nepřipojujou. Musíš naučit stříhat, tak chtěl, jo. Ach jo. No jo, nic, já to asi... Já to asi vybrnu. Tak to stříhneš to tam, jak jsem řekl, tak se ozvem potom. Ne, hele, dobrý, Lilinka už no, je tady. Nemusíš nic tady. Čau, holko. To je fakt dobrý. Čau, holko, já tě praštím. Čau, holko. Holko. Spíš. Co robíš, jak se máš? Holko, počkej. Holko, počkej na mě, neutíkej. Holko, počkej, sundám ti boty, holko. Ten mrcho. Boty? Hej, ty mrcho. Já ti se přidám. Mami. Mami! Valtox, fuj, nějaký detox. Nechci toho dát rande. Počkej, no. Holko, počkej, Fistík chce s tebou rande, počkej, holko, počkej. Fistíkovi se zlíbila, počkej. Roupík chce. Já ne. Roupík chce, on kytá. Já ne. Roupík nesmí. Ale Roupík nesmí, ale to je jedno. To oči nevím, že to nebolí. Já vím, Roupík, já vím. Ach jo. Ještě přišli si chat. Co? Nic. Přišli si chat. Jo, počkej, cože to tam bylo? Lilka, ty... Tady mají chybu.
Tady mají chybu. Bože. Je, ono už to začalo, já si píšu, tyjo. Jo, dobrý. Yes, please. Yes, please. Ať je vysplanovaný, vyspelovaný. Please, date him. Šli jsme hrát Minecraft, abychom mu našli holku. Vaše Johnny frajeří teďka. No tak. Ne, Johnny nefrajeří, Johnny má za chvilku hovor, jako. Možná pohovor, jako. Johnny už tam měl 12 minut bait. No, tak to bude, nebude hovor, jo, no. To bude pohovor totiž. Aspoň vidí, jak ní kašle. Hej, teď mi to jde, ale. Teď mi to jde. O, oh, on mi ničí dráhu před sebou, přede mnou, no, tak teď mi to moc nejde, teď už jsem úplně nula. A tady je Lilinka, pěstíku, tady je Lilinka. A tak si ji nech. Ok, tak já to budeš mít dvě? Ty, právě. Ty, já si spadnu, až ze zhora. Tak jes... Johnny si založí vlastní Minecraft harem. Not interesting for me. Interesting. No, tohle bylo taky špatně vyspelovaný. Interesting, ty. To bylo špatně řečený. Ty spelovaný. Jde vidět, že jdou píkový lekce angličtiny se začínají vyplácet? Jo. Nebo arménštiny, nebo co že? Ty máš lekce angličtiny? Ne, arménštiny. Anglicky. Robí to. No. Jsi dělal lekce angličtiny s někým jiným než se mnou? Ne. Ještě? Já bych tě nepodvedl, přece to víš snad, ne? Ne. Ty vole, no a jsem úplně dole. Jsem umřel prý do poslední pětky aspoň, a umřel jsem ještě dřív než předtím, ty vole. To je rozdíl. No, umřel jsem až po mně, to je dobrý. Fakt, jo, ty jsi byl dřív? No to je bomba. Já jsem byl hnedka před tebou. Jako, že nám to ne? Já bych to nebral jako velkou výhru. Já bych to nebral jako velkou výhru, to je něco jako umřel ty pes, ale můžeš si ho nechat. Jasný. A já jsem málem spadl. Jsem no, já jsem spadl, ale jako jsem nespadl. No já bych tě aspoň přivítal v klubu. Tak já jsem spadl. Tak okay. Vítej v klubu. Na prvním patří nikdo není. Na druhým je... To je blbec. Já jsem na stejný patří jako Lilinka. Počkej na mě! Už jsem. No, prd po Lilince ti jde Mr. Destiny, ale Mr. Destiny to, ale Lilinka má na hlavě ty vole knihovnu. Jo, ty si bereš takovouhle intelektuálku, jo, teda si bereš. Knihomolka. Právě. Knihomolka prostě. Ty tři duchové tady já kolem ní. Pojď holka, to dáš. Ty máš vždycky ty nezvaný hosti, jaký tady jsou u těch, bývidy. Dobře, Lilinka. Ale doufám, že to nebude jak minule s Gordym. Jak jsem s Gordem natáčel Build It, tak jsme tam mluvili o nějaké holce podobným stylem. A pak jsme zjistili, že to byla Češka, co se na to video koukala. ale jako Lilinka docela zní česky. No, to je Lilinka. Jo. No, si třeba ví, ale už je to mezi jenom mezi Lilinkou a... Ona měla nějaký maxi jump, ne? Jo, to je to, jak jste říkali. A jí chudák teďkon spadla. Tak ta to nedala. Rip in pieces. Rip in peace, Lilinka. No jo, takže kdo to tady vyhrál? Spěstí teďka, hej, ale teď... The tree. To oba dva to, duší. Cože? Nosíku, nejdeš moc slyšet. Už od začátku. To je dobře. Ano nic, já to tady asi utnu u sebe pro to video. Protože se jinak nějak flagu. Proč natáčíte, má natáčet jenom roupík. To jsem to chtěl napřed taky. To nesmíš. Porušení autorských práv. Tak promiň, Roupe. Tak já to smažu, no. Tak já to nevydám. Video, tak já ho smažu. Tak já to nevydám. Tak co si dáme dalšího? Dáme si TNT. Já se loučím. Ahoj. Tak se trhni krásně, no. Čau, ahoj. Zase někdy. No jasně, ahoj. Skladej básně. Wow, kde to jsme? Je, to je zombie, že jo? Aha, mě to nějak vypadlo. Jo, teď problém. Slyšíme potichu zase. Ne, ty ukáž, jak seš tam, promluv. Tebe slyším potichu zase. Cože? Teď já mám pořád mikrofon nastavený stejně, zkontroluj si svoje sluchátka. Tak jo. Znáte, už natáčíš to nebo? Jo, já točím furt. Dobré, jo, já jsem teďka musel restartovat, no. Jo, a tohle to je hra teda zombies. Znáte hru na babu? Jo.
Tak to je ono. Jo, tohle už má nosík, jestli máš babu a tak. Jo, no, tak ale to počkej, je fakt ono, akorát s TNTčkem a potom po nějaký určitý době vybouchneš, to máš napravo napsaný. Vždycky umřou, no, někteří, co mají TNTčko. To je takové, kdo přežije. Cože? Já evoluce není... přírodním výběrem. Tohle není ta hra, aha, není, aha. Pak máš TNTčko. Ty vole. Můžeš někoho plásnout. Jo, jo, já ho mám zase, ty vole, teď jsem úplně někde dole. Já jsem ti ho dal, promiň. Dík, a já vůbec nevím totiž, co mám dělat, tyjo, teďko. Prostě plať lidi s tím TNTčkem. Když máš TNTčko, tak někoho mlaď. Jako praštíš, jo, tak a teďko utíkej, tyjo, jasně, no. Jasně. Žiješ? Jo, zatím jsem ready. Teda, OK. Dobrý. Takže mám tady běhat po mapě jako vocas teďkon, teda zase, jo? No nebo se schovej. Jo, dobře, tak já budu běhat teda, protože nevím absolutně kam bych se tady schovával. Tady je to všechno takový hrozně transparentní. Dobrý den, Tady někdo stojí nahromadě glowstone, já ho jdu praštit. Až s tím jak. Hele, jak se tam dostal? Máš TNTčko? Ne. Já ho mám. Jak se tam dostal? Klupíku, bacha, 5, 4, 3, 2, 1. Jak to? Boom. Jak to, ty vado, a já jsem neviděl nikde část, jo. Napravo. Tak tomu nehraju. Tak dáme novou, ať má to na video. No. Ne, dobrý. To je jedno, hele, lidi ale vědí, můžeš spektatovat. Že mi tohle to vůbec nejde, jako jo, takže tady ty hry. Tak já vlastně jsem začal tady ten týden, vůbec jsem navštívil poprý tyhle servery, jo, takže jako. Jo. Ne, mě nemají rádi. Ne, mě to laguje. Ne. Proč to mám zase? Já nechci být TNTčko. Ne. Lobby. No říkuju, pacem, já ho nemám, ne. Neboj. Ne. Počkej, ty jdeš do lobby? Ne, jsem tady s váma teď, koukám. Co to je? Ne, nechci. Nech si to! Ne, je to na někdo jiný. Já vím. Ne, pouknem oba. Ne. A kolik je na začátku? Kolik je tady běhajících TNTček teda? 9 myslím jako první kolo. Nejsem si úplně jistý, ale 6, 9 tak nějak no. Ale to se zmenšuje s každým kolem. No. Koby každým výbuchem. Tak to dáme ještě jednou? Asi jo. Ty už tam nejseš? Já myslím, že v stížky ještě hraje? No, oba dva bouchly. Jo takhle. Aha, tak to jo. Ale musíš to vyhodit Johnnyho. Jak se to dělá? Lomeno pár... Party life. Dej party life, to je určitě ten správný party díkaz. Life. Možme. Tohle možme je party life. Dáme parky? A olízáme slepicím hlavy. Karaoke parky, mám tak rád. Karaoke parky, je karaoke party, tyjo. Hele, jako zakončení toho týdne bys mohl dát nějaký karaoke, hele. Jo, no, Roupíku. No, pokud chcete karaoke, tak napište pod Roupíkovým videem, že chcete karaoke. Já doufám, že už teďko nikdo na to video nekouká, takže tam nikdo nic takovýhle nesmysly psát nebude. Si to dám do anotáce na začátek videa, když si to budu vydávat. Ty mohl jsem ti ho dát, nosíku, Já jsem to dal za tebe, neboj. Dobrý, já tě nechci. No, já jako tady nevím, po kom mám, za kým mám běžet, jo, já se vyhrebu z díry. Dope, tak mi dej. No, já se do tebe ani nemůžu trefit, tyjo, to je hrozný. Tohle to je na mě moc rychlý, tyjo, já jsem starý člověk, víš co, mám starý klouby už, tyjo, blbě se hejbu a ještě tady mám běhat a sprintovat a dávat baby, tyjo. Pro mě je to úplně stresující tohleto. Horší je práce. Pardon. V práci sedíš, tak tady se musíš zacvičit. Tohle bylo nečekaný kašlíček. Ne. Wow. Wow, party. 3, 2. Jsi to předal někomu? Ne, umím běhat. Nemím skákat. Jsem málem umřel. Gratuluji. Tenhle mapa mi nejde. Tady se nemůžu moc schovávat. Proč tady je víc map? Jo. Tady je víc map. Počkej. Kde jste říkali, že běží ta časomíra? Napravo. Tam máš players a time. Jo, tady 35, jo, takhle. Takže do výbuchu všech TNTček zbývá teďkon 30 vteřin, je to tak? Přesně. Aha, tak jo, tak to beru. Yes,
Ne, on mi ji zase vrátil, ty. Já mám prostě problém se do těch playerů trefit a když už se trefím, tak mi ji zase vrátí zpátky, jako jo. Jo, znova. A tady kempy vypadni. Ty vole, zase, to je vocas, vole, prostě. Party life. To je party life, tohleto, tady tu hru hraju naposled, jenom abyste... Shift. Jenom naposled, abyste věděli, jo, tohleto hraju, já nemám nervy, ty vole, úplně. Jo, pík tady povídáš, teda naposled se tady mlátíme. Kdo dostane zástří TTčko, bacha. To pečí, dej mu ho. Dal jsem ho někomu. Zdrám, tě. Co dal mě? Já vím. Jo, takhle ono se tady dá, aha, jasně. Bože. Tak jo, tak si to dáme ještě jednou. Jsi nechtěl, ne už? Jo, tady jsem našel nějaký žebříky, kam se schovám, počkej. Hej, já bouknu. Ah, au, au, au. Ne, ona ti to dala. 15 vteřin. Ono, tamto. Běž pryč! Ty prase! What the fuck? Ty vole. Nemám rád. Já jsem ho někomu dal. Zdrám, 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 zdrám. Taky, taky, taky. Dva, jedna, yes! You. Hezký, hezký, přátelé. Dívá, 12 hráčů. Jsme 12. Tady všichni ještě furt živí? Yup. Jsme dobří, jsme dobří. No kromě mě samozřejmě, že jo, já už jsem dávno bouchnul. Fakt? No, ku podivu. No, to je smutný. Já se aspoň najím, ty, když jsme u toho. Dobrou chuť. Jo, děkuju. Biskupský chlebíček, teď jsem si vzpomněl, co to, nebo to není biskupský. Já nevím. Neupíku, neupíku. Profesionální video. Jo no. Pak nemám vážit tunu, ty. Dneska to je takový freestyle video. Jo jo, to je hodně freestyle. Pak to začnu teleportovat na střed. Jo jo, red dead match. Neštěkne po mně ani pes, no, píku, padám jinak na... a nevím kam. To je to karaoke nakonec? Jo, to je to karaoke. Ne, to není to karaoke. Nečekej, že ti zavolám. To by mi šlo. Počkej, já se musím podívat, kde je ten roh. Roh. S tím žebříkem. Jo, to je támhle. Ještě 15 vteřin, tak potom ještě zahrajeme něco, ne? Ty. Tam ještě... Já bych dal třeba Vampires. No. No, jasný, to mi šlo poprvý. Jednou jsem to hrál. Máme, tak, máme taktiku, tak ti to naučíme. Já jsem pořád někam utíkal, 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 až jsem došel na konec té mapy a tam mě teda po chvilce pak dostihlo. Takovej blázen. Do kelu fistíkem mrtvý. Ale kdybys viděl, co se mi stalo. Vítej v klubu. Nosíku, já jsem stál před typkem, už jsem mával rukou, že ho praštím, on stál na místě, už bych ho praštil a vybuchl jsem. To je smutné. Ty pořád ještě žiješ, Nosíku? Jo. Ty jdu najít. Ropíku, spektituješ mě nebo ne? No jo, já tady lítám nahoře tebe. Já spektituju Nosíka. Já vůbec nevím, kde běháš, čověče. F1 pohled. F1 pohled. F8, tak ne, to nefunguje. Ne. 9, myslím, že to je teďka nebo něco. To jste mi teda poradil, já jsem vypnul video, dobře. Tohle to je fakt freestyle video dneska jako. Ty vole. Ne. Ale já už jsem po celém tom týdnu tak unavený úplně z těch videí. Jo, hele, už jsem tady někde. Ano, Sík tady byl. Ty vado, on vypne video. Pohoda, ne? Absolutně, je pohoda. Utíkej, Rosíku, utíkej. Akorát to ještě řekni do toho videa, co jsi udělal pěknýho. Já nevím. Já jsem se nebyl vycíkat, já nevím. No, že jsi... Co? Jsem to nepamatuješ, to tě máš nabindovaný nahrávání. No, na F9? No. No tak opa. Jsem to vypnul, já vím, že jsem to vypnul. Ale oni to nevědí. Ale vědí, tak ty byl střih jako prase, jak jsem mluvil a najednou jsem nemluvil, tak to asi to musí vědět, ne? Ti to nechám zvuk z mojeho videa, jestli chceš. Ne, v pohodě. O nic vůbec nejde. Tohle jsou takový hodně for fun videa, jako tady ty. Ach jo, Nosíku, Nosíku. No minimálně, já se u toho bavím. No, já teda taky. Tyve, ty to zdržuješ nose, vole. Čtvrtej, teda už jsi poslední čtyři hráči. Nosík to má. Nosík, dobře ty.
Ty jo, poslední tři. Uf. Jsem měl ještě zaplatit oba na mini pohled, takže... A chceš jako radit, jo? No. Tak co ti mám teďkom poradit? Utíkej, to je dobrá rada. Jo, to je dobrý, to je dobrý. Druhým. A chceš na ten žebřík navíst? Ne. Poblíž nikdo není u tebe. Tady takhle, když bys šel pořád rovně, tak tam je žebřík nahoru a tam ti nikdo nedožene. Nepovídej. Fakt? Nebuď na Roupíka hnusnej. Já to tady vidím dneska poprý, tak si ti chci poradit. Jo, Roupík je hodnej a ty jsi tady hnusnej. Tady to pak přečampuješ a tady ti nikdo nenajde. Jsem poslední dva. Tak teď už máš časy dolů, teď by byl blbý, kdybys to no. Ne, bude deathmatch, teď ho to partne zase doprostřed. No. Pod raketku, tak pojď, nosíku, fandíme všichni nosíkovi. No, nosík je moc troll. Utíkej, co tam hodil do díry, máš šanci. Ty, dobře, běž na ten žebřík. A furt si žebříkem. A nosík se netrefil, pozor přátelé, a nosík se trefil. Máme předaný TNTčko na hlavě jednoho a zbývá nám posledních 11 vteřin. Výměna, dvojká výměna, trojká výměna, nosík. Počítávejte to aspoň, prosím. Jo, 6 vteřin, 5 vteřin, 4, 4, 3, 3, 2, 1. 1. Bum, nový rok. Juhu. Jo, nosík vyhrál, pozor, Kratulé pozor. K druhé výhře dneska. To je prostě no, borečisko. Ty jo. Fuj, moje srdce, úplně. Boreček, jo. Tak dáme Vampire Z, ne? Ano. Jo, dej to tam, nastav to tam. Boreček, jo. Chcete hrát Village nebo Church? No. Je, já skočím mimo mapu. Tak neskočím. Lol, taková Rubikovka tady. Krpes, vidíte toho pa? Tady. Tyve, dneska jsem koukal zase na retardovanýho. A ten tam dával, ty tam měl takový video. Počkej, ty čtyři kluci, jak zpívají, jsem borec, nebo jo, jsi takový. Jo, borci na druhou. Ty vole, to je mazec. Jsem se u toho bavil úplně hrozně, ale. Ty vole, jsou fakt dobrý. Viděl jsi psa už? Já psa? V Minecraftu. Ne. Tady? Stojí? Uf. Uf, kde? Uf. U nás, potom. Já nevím, kde jste. To je totálně slepej, víš? Moc. Ale už lepší vádí na CT mapě. Je, hele, jo, a teďko mi řekněte tu vaši strategii teda. Jo, klikneš na tu nugetku a koupíš si Iron Sport. Jo, takhle. A najdi nás. No jasně, no. Tak jo, tak jako no, najdi nás. Na začátku. Iron Sword, to stojí 20. Jo, tak si to kup. Ty jo. No počkej, já už jsem prostě běžel úplně pryč. Jaké máš souřadnice? Souřadnice, mám teďko minus 55 a stále utíkám. Ne, minus 50, minus 61 a 200. Ale stůj. Ježíš, co to bylo? Ale můžeme tvoje souřadnice rychle. Fuj, rychle. Jsi selek, ty jo. Rychle, ty souřadnice, rychle. Minus 30, 215. Minus 30, 215. Tak stůj a nehybej se. Počkej, nejsem minus 30. Teď jsem minus 30. No už jdou zombíci po mně, tyjo, a vy chcete, abych stál, to vy jste potvory. To jste vy, že jo, určitě. No, ty vedou po mně všichni zombí, tyjo, jste blázni. Jsem tu, Hropiku, stůj. Tak. Minus 30, 186. Jo, tady jsem, u vás. Tak pojďte nějakou domů. Následujme nosika. Jo, okay. Počkej, tak ty zombíky dáme, ne? Kašli na ně, jich bude ještě hodně, věř mi. A já nevím, kde jste. Jo, tady fistík, nosík. No, jdu za nosíkem. Tři čuníci, jdou. V řadě za sebou. Všímají si nosíka, za ním fistíka. Za ním jde Roupík, tralalala. Tady do bytu. To tady je jiný barák, viď, to je špatný. A to je jedno, to je jde na stejno. Tady je dobrý barák. Jde mi nám. To jsou velké okna, tady by mohli dovnitř. Pojďte za mnou. Jdu za nosem. Jdeme přesně za nosem, počkej. Přímo za nosem. Nosíku, já nevím, kam jsi šel, jo, tady. To byl můj barák, nevím, jo. Je, no. Vy máte nějaký barák, do kterého se dá to, jo? Tady. No, on má jenom maličké okna, jednotlivé, tady. A tam se nedá vlézt. Jakože nemůžu rozbít okna vlézt tu. Au. No, tak někdo možná otevřte dveře. Tak. Ježíš, ty, já se vždycky leknu tady toho zvuku. A tady je budeme mordovat, jo, odsaď, jako ano, jo? Ano. Aha. Teda vy jste, ale teda. Showman. Jak to, že máte tyvo toho tolik? Počkej. Já mám... Jo, kous 350. Jako zlaté, jo. Nosíku.
kde jste vzali to jejich peněz, ty jo. Na. Ne, já nechci jitej. Nic, já mám Iron Sword, jitej. Já jitej. Fakt nechci. Dělej rychle. Máš to všechno? Jo, mám to všechno, děkuju, ale ty jo, a ty jsi nahatej, tak já ti to zase dám. Ne, nech si to, já mám. Počkej, nosíku, koupíš druhé? Jo. Okay. Bych ti dal půlku mého. Hele, tady i to proti sobě, když bouchnu do vás, tak vás to zraní. Ne. Jo, tak ale když sedí meč. No, no tak to nemá rád. Vy to máte takhle rádi. Vychytaný. No jo, už máme armor a to je taktika. Jenom tady prostě stojíš a pak plátíš do dveří. Jinak je tady 20 levelů, myslím dohromady, ne? Jo, 20 kol, no. 20 kol, teď jsme v druhém. Třetí, počkej. A začíná na tisíce. Nebo třetí. Přištěho, můžu jít na tuhle stranu, prosím, na dveře. Dík. No, teď jsme ve třetím. Round 3. Yes. Round 4. Round 4. Hlavně potom, až tady budou, tak ty zombíky pouštíte nějak tak regulérně, ať se tady nenahromadí úplně velká horka. Jo. Oh, dřevěný meč pro tebe. Děkuji. Není sáč. Dva dřevěný meče pro tebe. Je, děkuju. A teďka tři dřevěný meče pro vysníka. Tak ne. Hej, on tam farmí killy. Roupí chce hodně mečů. Já nechci žádný meče, tyjo, já jsem teď úplně nervózní, vůbec nevím, co mám dělat, já tady čekám na smrt, tyjo. Jak to něco přijde, tak sekej hodně. Budu mohli sekat, určitě budu sekat. Ježiš, otevřu jim. Aha. To udělal někdo jiný. To jsem zavřel asi já, ale protože... Ne, je to ten Židus, to je tady u nás. Asura Nightmare. Asura Nightmare. Chtě bych si potom ještě udělal livestream. A co bys si streamoval? DZ. Nebo vy vlastně nejdete do práce zítra, veď? Tak no nejdu, když ti to povídám. Tak můžem zahrát něco spolu. No to můžem. Dwarves vs Zombies. Tyve, včera jsem hrál Dwarves vs Zombies asi půl hodiny, tyve. A fakt jsme byli dobře zabednění. A nevím, kolik lidí teďka přišlo, teďka večer. A potřebuju 100 plus. 100 plus? Proč 100 plus? To máš aby nějaký... mohl dělat alzáčka. Já asi vůbec nevím, o čem mluvím. Nějakého partnera ne, alzy, jo? Jako, nebo... Ne, on to... Super. Pak ten... Ty, teď jsem select, co to je? Vampír tady, jo. Není už mrtvý? Hej, bacha, dobrý. Yukilet, Yukilet vampír. Vampire. Ale Rupíko, bych to vysvětlil, prostě nosík díka streamuje přes hitbox, ne, ten novej. No a, jestli jsi si všiml. A on vždycky jenom v té politech, ať se registruje, a pak je to tak co 5 minut, jak alzáček to furt vyvolává. Tak mu od té doby říkám alzáček, no. Hej, já má jsem nějaký poušnutý, nebo co? Pojíznutý. Už je to dobrý. Ty mi od té doby říkáš, aniž, hlavně že ani nevím, že mi tak říkáš. Ale pak, já jsem ti tak řekl. Mazáček. Mazáček. Ale, já na to zapomínám. Asi dvakrát jsem ti tak řekl. O, ale pokud jste se jako ještě nezaregistrovali, tak to... To mi pak musíš vysvětlit mimo kameru, tyjo. To já jsem tě vůbec neposlouchal. No, to buď rád. Já musím tyvo dát nějaký jídlo, pozor. Jste na mě všichni strach. Tak si koup jídlo. Asi jo, jenže ty já nemám tolik peněz, mám 85. No tak. Prosím. No ne, víš co, já šetřím jako tyjo. Jsi hodil. Jsem dost děkuju. Já jsem koupil, tak já ti to vrátím, počkej, kde seš? Nechci to. Prosím tě, já mám, nemůžeš takhle utrácet. Nechci tě zval. Ježi, to jsou zvuky, tyjo. Máme tady zombíka, nebo co to je? Ne, to jsme my, jsme se všichni proměnili. Aha. Já to potom skočí, to. Lidi, co to hrajou poprvý. Ježišmarja, no to jsem já, no, ty já vůbec nevím, o co tady jde. Prostě řešeš všechno, co se hýbe no, a nemá to znamená jméno. Samozřejmě. Nechoď tam už. Proč nejdu ne? tam. Don't die yet. Prej ještě nemám umírat, ale tyhle ty zvuky jsou fakt jako děsivý. Devátý kolo. Teď je to ještě v pohodě, ale... Už to chce sharpness 1, ale... Kolik hodně potřeba goldu? 100, už máš to, 100 goldů? Ty jo, 105 mám. Tak si kup sharpness 1 a ironový meč. Aha.
Tyjo, to máte fakt vyfikaný tady. Vyfikaný? Pak si koupí healing potiony. Jako, pak už jenom kupuji jídlo a healing potiony. Taky mám sharpness 1. Tyjo, fakt mám takhle investovat, jo, já chci šetřit, tyjo. To tě k ničemu. Tady není žádná banka, jestli nemůžeš uložit a... Tak jo, tak já budu utrácet teda, tak já se rozjedu, sharpness 1. Tak jako, chceš přežít, ne? Čemu ti bude potom... Tak kde jsou, tak pojďte. Padní se, když nebudeš mít život. No hodím, odplatí je, pojďme. Ale nějaký vidr tady, vítá. Vidr. Vítr. Vidra. Jaký vítr. Chcete někdo ještě něco koupit? Ne, mám 100, ne, to, je to neviditelný úpír. A kde jako? Nevím, když to říct. Jo, nahoře, on je nahoře, on je nahoře. Jo. Oni udělali díru do stropu. Aha. What? To jsou potvory. A prý tady je to bezpečný. Bylo. Tak vládalo. Kolik jste healing poušny? 20. Tak to je dobrý, tak to... 20 za 2. Dobrá investice. Dobrá investice. Dva víteři. No teda vampíři. Stand heal, strength, oba jsou moji, regeneration. Vyhral. Regeneration je pro VIPčka. Je pay jo. To win. Vidíte vlevo ty zombíky? To pak bude na nás. Hej, tady někdo kope to? Tu, nebo ne? Jo, kope. Se teďkon tady celý motá. No, oni nám tu kopají vodičku. Že jo? Záchodem tu někdo chce vstoupit. To se dá, jo. A už někdo přestal. Přestalo bavit. To nedivím. Máme kolo 16. Ale to už. A jo, to bude 16. kolo. To bude muset vyzabíjet. To nevadí, zombici jsou v pohodě. No, ale když ti jich naběhne. Ale už to jsou tyhle. Já to budu. Uvnitř, na vampír. Nevím, kde je, jako jo. Jo, tady byl někde kluk jeden. Jenom 5 zavřete, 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 zavřete. Rád bych. Prej mláč, zavřeme. Tak mlátím, furt byl. Bije všechny. Healujte se na max vždycky. Jsem nahealovaný. Vyhealovaný. Museli něco vzít, abych se mohl healovat. Pohealovaný. 87. A ty penízky, co já teď tady vydělám a ušetřím, tak ty mi nezbydou ani do příštího, když se příště přihlásím. Ne. Yeah. Chci tě potom počítat nějak za kily. Máš zvlášť goldy a coiny. Jo. Coiny jsou do lobby a goldy jsou jenom tady. Kolo 19, že už? Jo. No, tak kolo 19. Chceš být tady napravo? Dole, hned? Ať můžeš taky zavídat, já budu tady nahoře přes tebe. Úplně doprava. No a vy buďte tam, a já budu tady na té straně a oni si všichni budou myslet, že musí jít jenom po vás. A já je budu mydlit tady zezadu takhle. A tamhle ten ta Asura najde jako co? Žloupík bude zezadu. Já půjdu zezadu. Hele, bacha, u tebe ničej vlnu. Pistíku. Hraješ si týjem ještě pořád. Nemůžou zničit. Aha. Pust je, zatím je tam jenom jeden. Fakt? Já to ne, to budu zabíjat, furt to nemůže dovnitř. Ne, to potom ale bude moc. Ještě nás je 8, 8 celých lidí. Běž to prozkoumat ty, vampire, ne. Nebo jak se jmenuješ. Au. Jsem si, že vstoupil nosík a on to byl zombík. Jsi nerozeznání od něho. No. Díky, že jsi mě zavřel zrovna, když tam byl. Potřebuji dovnitř. No tak pojď dovnitř. Já nevím, proč ven, ale nosíku jako. Jsi fakt blázen. Hej. Nechali stejně venku, děkuju. No, já jsem ti šel otevřít dveře, ale pustil jsem sem trošku vítr. Zavřete. Pořádku. Wow, to je masírka. To není v pořádku, já umírám. To je masírka. Jo. To by podařilo aspoň zavřít. No, nosíku už nelo zven, buďte lásky. Budu tak lásky. Jo. Hej, oh, no shit. A skákejte při tom, když je hitujete. You bitch. Já to budu zavírat. Co? Sekejte tam. Teďka, když tam nejsou. Survivor's won? No, tak už jsme vyhráli dávno, tak jako. Ne, za 40 sekund, ne? Jo. Aha. To je dobrý. Když nemáte do čeho praštit, tak se healujte na full.
Já jsem furt jakoby úplně plně zdravej, tyjo. Rupíka mají všichni rádi. No to úplně všichni ne, ale jako dobrý, tyjo, 18 vteřin. 133 zlatáků mám, tyjo, to je pecka. A tak to už neprohrajem, protože je ještě 8 survivorů a všichni nejdou sem ti vampíři. Jsou 3 vampíři jenom, takže tak. Aha. Já nemůžu zabít. What? To asi 4. Lol, to vypnuli vždycky, ne? Tak 3 sekundy před koncem ho zabili. Chudák. Lol. Tyve, konečně jsem taky něco vyhrál, tyjo, někdy. GG. 267 coinů za tuhle hru. Já mám 253. Ty ropíku? Jo, já vůbec nevím. Tak jdeme ještě něco nebo? Jo, 245, tak ne, to je bomba. To už asi stačí, ne? Co si můžu koupit, počkej. Tohle nic si nemůžu koupit. No to je jedno. Tak jo, takže to stačí, no jasně, stačí. Takže se mějte krásně. Neřek si pátek. A jo, to je vlastně pátek, dneska je pátek, já mám dovolenou. Yeah. Já mám čtvrtek. Jo, ale tohle to video, že vyjde v pátek, takže už máme pátek, yeah. Dobře, tak jo. Yeah. Takže díky moc Fistíkovi, děkuju moc a děkuju moc Nosíkovi samozřejmě za spolu. A já děkuju moc Johnnymu. A Johnnymu, samozřejmě, určitě, to jsem chtěl dodat ještě, za spolu účast. Yeah, tak jo. Yeah. Jsem rapper. Yes, jo, jsem rapper. Každý ho zbiju, a bye. Yeah. Mějte se, čau. Ahoj. Bye.